Vítáme vás u dalšího vysílání z Hoštecké radnice. To má pořadové číslo 588. První slovo v našem vysílání předáme starostovi našeho města, panu Milanu Konfrštovi, a pozveme vás na losování ústřižkovky našeho sběrného dvora. Tak přistupujeme k losování ústřižkovky za druhé čtvrtletí. Ústřižkovka byla poznamenána koronavirem. Dva měsíce se ústřižky nevydávaly, to znamená, v osudích je 144. A přistoupíme k losování domů. Tak, a losujeme třetí místo. Bez koukání. 87 žlutá. 87 žlutá s něčím? S razítkem městský úřad. Tak a teď losujeme druhé pořadí. Deset žlutá. A první pořadí. A 23 žlutá. Jenom bych dodal, že první pořadí 1500 korun vyhrává, druhé pořadí 1000 korun a třetí pořadí 500 korun. Gratuluju všem úspěšným výhercům. V pátek 10. července uspořádalo město Hoštka historicky první promítání letního kina u nás ve městě. Akce proběhla v Hošteckém sportcentru a promítán byl film o skupině Queen a jejím lídrovi Freddie Mercurym Bohemian Rhapsody. Od večera se postupně scházeli v areálu diváci a do setmění je svojí hudbou bavila skupina Airband. Lidí se sešlo něco mezi 120 až 150, každý se dopočítal jiného čísla a film si při krásném letním večeru všichni báječně užili. Sobota 11. července byla pro sbor dobrovolných hasičů Hoštka Malešov slavnostním dnem. Oficiálně jim byly do užívání předány nové garáže a nově pořízený dopravní automobil. V areálu hasičárny na Malešově se v sobotním odpoledni sešli nejen samotní hasiči, ale i mnoho hostů. My nyní nahlédneme na tuto akci v reálu. Chtěl bych tady přivítat pana starostu města Hoštky, Milana Konfršta, zástupci SHS Ústeckého kraje, územní odbor Litoměřic, velitele ze stanice Štětí Tomáš Miller. Chtěl bych tady také přivítat monsignora magistra Jana Baxanta, krajský radní inženýr Miroslav Andret. Teď bych poprosil naši výjezdovou jednotku, jestli by mohli před nás nastoupit. Teď bych poprosil velitele výjezdové jednotky, aby nás přišel pozdravit. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás tady u nás na Malešově. My jsme se asi setkali při takovýhle takzka historický události, kde se nám povedlo tady s městem, s radním a se zastupitelstvem tady postavit takovouhle krásnou garáž pro naši techniku. Jsme za to velice rádi, myslím si, že nám to hrozně moc pomůže, jak při naší činnosti pro město, tak pro ochranu obyvatel, jak v našem městě, tak i v okolí. No, nevím, já nejsem úplně extra řečník, jsem hrozně rád, že to tady takhle máme. Chtěl bych poděkovat jakoby všem našim lidem, co se týče jak kluků z jednotky, tak prostě lidem ze sboru, že nám vždycky ze všem tak nějak pomůžou. To je tak nějak za mě asi všechno. Děkuju. Nyní bych poprosil pana starostu Hoštky Milana Konfršta o pár slov. Chtěl bych říct, že v loňském roce se nám podařilo postavit tyto garáže pro zásahová vozidla a máme takový ty dva muzejní kousky trošku toho Matese s tou Tatrou. No a k tomu jsme potřebovali ještě nějaké dopravní vozidlo, takže jsme si dali žádost o dotaci
Dostali jsme dotaci jak od hasičského záchranného sboru, tak od Ústeckého kraje. Oběma, my jsme samozřejmě nějakou přílož museli taky dát, ale oběma těmto složkám chci poděkovat, jak Ústeckému kraji, tak generálnímu ředitelství hasičského záchranného sboru. Myslím si, že to autíčko se nám sem krásně hodí, ta garáž s tím byla stavěná, abychom měli prostor i na dopravní zásahové vozidlo, protože když jsme potřebovali přesouvat větší počet lidí, tak prostě ty prostory v těch dvou autech byly omezené. Já jsem hrozně rád, že hasiči na Malešově fungují, protože společně se Spolkem pro rozvoj obce Malešov jsou takovou tou hybnou silou dění na Malešově, ale nejenom na Malešově, i v Hořce, protože se účastní všech těch našich slavností a dětských dnů a nevím čeho všeho, prostě fungují a to jsem hrozně rád, protože mám pocit, že to v žádném případě nebyly zbytečně vynaložené peníze. Jenom pro informaci, ty garáže stály bez pár desítek tisíc, téměř 5 milionů korun. Zakoupili jsme i tu nemovitost vzadu, kde mají hasiči klubovnu. Tam musím pochválit, hasiči se podílejí na rekonstrukci, mají tam dneska krásnou klubovnu, kancelář, kuchyňku a je to bezvadné v tom, že občané Malešova se mají kde mají se kde setkat a když takovéto prostory ve vesnici chybí, tak prostě je to špatný a ty lidi, když je hezky, tak se můžou sejít na návsi, ale většinou v zimě pak sedí doma a takže jsme rádi, že jsme to tady na Malešově všechno pořídili, samozřejmě stojí to peníze, je to majetek města, o který se musíme starat a který musíme zvelebovat a tu hodnotu, je to nové, ty garáže jsou nové, takže tu hodnotu to bude ztrácet pomalu. Já si myslím, že už jsem to nařečnil dost, já bych chtěl hasičům, zásahové jednotce i SDHčku popřát, ať se jim daří. Jsem rád, že je tady i náš dorost. Naši hasiči začali pracovat i s mládeží, což je taky chvályhodné. Dneska chodí dvě skupiny děcek, mladší, starší, na kroužek hasičský. Začali se věnovat tomu hasičskému sportu, nebo jak se to říká? Hasičskému sportu, to znamená ten hasičský útok. Tady kousek dál jsme vytvořili plochu, na které můžou trénovat, takže jsme velice rádi, že hasiči fungují, protože se mezí jak děcka z Hoštky a děcka snad i z Velešic, takže myslím si, že ty prostory jsou velice dobře využité. Já vám děkuji, že jste přišli s námi tady slavnostně otevřít ty naše garáže a pokřtít to naše nové dopravní auto. Já vám děkuji a předávám slovo dalším. Prosím pana Miroslava Anderta, aby nás přišel pozdravit. Dovolte mi teda jednak poděkovat nejdřív za pozvání, i mým prostřednictvím omluvit pana hejtmana Oldřicha Bubeníčka, který by se jinak zúčastnil, ale protože ještě má jiné aktivity, tak vyslal mě. Je to trochu symbolický, protože jsem odsud nedaleko ze Štětí, tak jsem velmi rád, že i město Hoštka, protože jednu chvíli už to vypadalo, že vůbec tady dobrovolní hasiči nebudou a já už nevím, kolik to je let zpátky, vy jste to tady vydupali na Malešově ze země. Skoro by se dalo říct, že tady platí to pomyslné za vším hledej ženu, takže vím, že tady máte velmi aktivní ženy a hlavně
Velice dobře spolupracujete právě s našimi dobrovolnými hasiči ze Štětí, už jste nám kolikrát i pomohli v řadě věcí, takže to, že se tady rozhodlo vedení města Hoštky investovat do hasičů, si myslím, že byl velice dobrý počin. My jsme za Ústecký kraj teda tomu mohli dopomoci spolufinancováním toho dopravního vozidla a doufám, že jednou třeba bude i pak na obměnu té větší techniky. No, hlavně vám přeju, aby tu techniku jste co možná nejméně museli využívat k těm opravdu zásahům a abyste spíš měli pro trénink a pro radost, protože vždycky, když pak nějaká ta tragická událost, ať už to je požár nebo povodeň, co z nás tady v tom okolí občas zužuje, tak aby takových událostí bylo minimálně a hlavně, aby jste všichni to ve zdraví také přežili ty zásahy a neutrpěli žádné ztráty. Děkuji za slovo. Šetří naftu. Já bych tam moc nestál, ono nám to nebrzdí. Vážený pane starosto, pane radní, pane veliteli a milá jednotko hasičská, že Benediktus, to je ten požehnaný. A jestliže žehnám teď ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého toto krásné auto značky Ford, tak vyprošuji na Pánu Bohu to, aby všechny výjezdy, ale hlavně všechny dojezdy s tímto autem a s jeho osádkou vždycky dorazily a dojeli a všechny cesty, aby se podnikali pod tou Boží ochranou, aby všichni se mohli vždycky bez úhony vrátit domů ke svým rodinám. Kdekoliv oheň splane, já splním si svou povinnost pro záchranu životu, pane, dodej mi síly dost. Náruči vyné dítě, když ještě nevypršel čas, ale i matku stát se, která má šedý vlas. Stále na stáži stojím, protože povolaný jsem, před ohněm blízké chrání a pomoci při všem. Když své vůle se má stát, že sám při tom život ztratím, požehnej pane mé rodině a láskavou rukou vrátím, co před mým posláním jsem jiným lidem dal. Amen. V dnešním archivním okénku se opět vrátíme do školní akademie, která proběhla v roce 2018.